revoluce. Revoluce jídla, co nemusí nás tlumit, ale dávat nám křídla. To, co jsme zažívali my jako děti, ve většině škol a školek pořád ještě letí. Ptáme se proč, s tím, co už dneska víme. Na špatný návyky si rádi posvítíme, vždyť jsme to, co jíme, tak buďme zdraví. Pojďme změnit základ, na kterým se staví. Ano, skutečně zdravá školka, skutečně zdravý klub, skutečně zdravá holka, skutečně zdravá škola, kde obědům a svačinkám už nikdo neodolá. Skutečně zdravé děti, o to jde nám, a komu ne, ten ať spola letí. Skutečně zdravá strava, čerstvá surovina, jo, to je ta pravá. Krkovice, smažáky, přepálený friťáky, my chceme lepší jídlo za ty naše chechtáky. Ze školní jídelny je cítit smaženka, a zrovna nám přišla za stravné složenka. Polívka z kostky, univerzální jedá omáčka, to není dobrá voba pro našeho školáčka. Mouka, cukr, mlíko, svatá to trojice, nevyživí moc, ale zaplácne velice. Mluvím o revoluci, která se vás týká. To, jak doma vaříte, na to si vaše dítě zvyká. Začněme u sebe, pojďme příkladem. Dnes děti nestačí jen naučit jí s příborem. A teď myslím vás, vás rodiče, pojďme se školek ptát, podepisovat petice, chci slyšet váš hlas, jo, jste tady, je, už nechcem poslouchat, že oběd byl zas. Ano, skutečně zdravá školka, skutečně zdravý klub, skutečně zdravá holka, skutečně zdravá škola, kde obědům a svačinkám už nikdo neodolá. Skutečně zdravé děti, o to jde nám, a komu ne, ten ať spola letí. Skutečně zdravá strava, čerstvá surovina, jo, to je ta pravá. Hrušky, švestky, merunky a jablíčka, od lokálního farmáře čerstvá šťávička, pohanková obecná a jáhlová kaše, obilná snídaně, to je moto naše. Čočka, hrách, žádný strach, povaříš se s dragonem, plynatosti dáme s bohem. Sídlo s kvalitou, ať je naší záštitou. Dobrá strava je prostě zdravá. Skutečně zdravá školka, skutečně zdravý klub, skutečně zdravá holka, skutečně zdravá.